Dobrý den, jmenuji se Petr Ivanko a dnes vás zvu na místo plné klidu a přírody. Pokud máte rádi procházky lesem nebo třeba sbírání hub, tak tohle místo je určené právě pro vás. Zvu vás na prohlídku. Na ploše 1653 metrů čtverečních najdete dům a stodolu. Jejich současný stav vyžaduje kompletní rekonstrukci nebo demolici. Nicméně pozemek samotný nabízí skvělé možnosti pro výstavbu nového rodinného domu nebo chalupy. Klidná lokalita, blízkost lesa a pole za domem zaručí naprosté soukromí. Jednou z největších výhod tohoto místa je jeho blízkost v přírodě. Hned za domem máte les, kam můžete chodit na dlouhé procházky nebo se projet na kole. Je jedno, jestli si chcete v klidu odpočinout nebo jezdit na aktivní výlety do Orlicích hor. Možností je tady opravdu plno. Pozemek je skvělou příležitostí nejen pro výstavbu vašeho nového domova, ale může posloužit i těm z vás, kteří hledají únik do přírody a za klidem. Pokud vás zaujal, zavolejte mi a domluvíme se na prohlídce. A mějte se moc hezky.